Oui, ça, c'est tout bien. Je ne peux pas te faire. Non, pour bouger mon va vie. Et pour que je dois y aller pour que tu aies. Tu m'as dit que. On se mousse bien, yo. Bim. Je ne te casse. J'ai de me cacher. Ah, pèse mon va vie. Alors, je vais te. Oh. Oh, tohle jsem si jako vychutná, tohle. Jo. Co se nás opadá? Dobře. Tak. Jo, mluvavý je, co mi baví, než dělat se zuzný na ty videa. Jako ty pokáže se kouknu, jo. Prostě vy se stáhne a ty jsi nějaká sačka, která obrala 2 minuty z toho videa. Prostě použijte. Můžu ale z obrázku, ale to se mi bude sekat už. To se tam že u toho bez to je kouvnu. Jo. Takže... Já myslím, že když jsem si z obrázku, když jsem že se jako menší s tím. To jsem mohl, kdyby jsem to utnul, aby se jej stream, se to Minecraftu. Ale pokud se to bude sekat, tak budu natáčet se s tím Monavy a bude to jenom ty videa. Vím, že tohle je krátký video, ale pozměním to aspoň stojí, no. Pokud si dělali tohle video, tak jsem tam shiftoval. A tady to je tak plynulé, že víte, jak tady shiftuju. Jo. A tam to nešlo. Jo. Není nic za problém, že to jako nešlo. Ale... Ty z někdo to funguje. Bože, požádal jsem mu na video, to jste se, že teď to používám face a no to je dole. To asi dole. U té edice se loučím a zatím. Čus. Zatím. Čus.